Vítám vás u druhého dílu seriálu o hradech a zříceninách v Krušných horách. Jsme na zahradě u zámku Jizeří, který býval ve středověku hradem. Víme, kdy byl hrad založen? Ahoj. No to víme naprosto přesně. Ten hrad byl postaven mezi lety 1355 a 1365. Postavil si ho nižší šlechtic Nevlas, který pocházel z nedalekých Ervěnic, ale sídlil na tvrzi v Albrechticích. A postavil se ho vlastně v době vlády Karla IV. A ten samotný hrad je vlastně jednou z mála staveb, která byla vůbec v době vlády Karla IV. V severozápadních Čechách postavena. A i ta architektura toho hradu v té době odpovídá. Víme teda, jak hrad vypadal v té době? No víme naprosto přesně. Tehdy totiž už došlo k tomu, že ty nároky šlechty na to bydlení byly daleko větší, oni toužili po reprezentativním a pohodlným bydlení a tomu odpovídá i tento hrad. On se rozpadá vlastně do dvou částí, do předního a zadního hradu a kromě obranných prvků tak je vybaven i obytnými budovami a to v docela velkém množství. Vstupní brána do hradu, že? No, dnes tomu tak je, ale původně tomu tak nebylo. Původně to bylo vlastně přemostění šírového příkopu, který odděloval ten samotný hrad od jeho předpolí. A to čelo toho hradu tak sestávalo z několika obytných budov a vlastně z brány do toho hradu a pak masivní hranolové věže. A v jejímž interiéru je pak jedna velká zajímavost. No tady v dole v suterénu pod věží se nachází ve skále vyhloubená několik metrů hluboká prostora, která sloužila k ukládání obilného zrna. Stojíme ve střední chodbě, která otevře vlastně ty jednotlivé tyto paláce. Vlevo vidíme obytnou prostoru Stříbrnice, vpravo pak nacházíme několik dlouhých chodeb s valenými klempami, které měly spíše funkci skladovací. Stojíme před zadní částí hradní dispozice, před sebou vidíme jednu z původních gotických věží, která měla vlastně obrannou funkci, sledovala tu přístupovou komunikaci. Dneska má novou barokní fasádu. Za ní se pak nacházel palác, z kterého my dnes nacházíme pouze žalostné zbytky. A úplně za námi tak vidíme další z věží, která ovšem je až barokního stáří a která tady byla vystavěna v té době kvůli symetrické podobě toho zámku. Na místě původního hlavního paláce. Víceméně ano, ten původní palác odpovídal rozsahem přibližně tomuto dnešnímu dělejnému sálu. Zde se odehrával každodenní život majitelů hradu. Nějakou veselou historku nemáš? No, veselá moc není, ale zase je poučná. Ve 40. letech 15. století tak v Sasku zuřil boj mezi členy vládnoucího rodu Vettinů a do něj se zapojila šlechta z obou stran hranice. A jedním z nich, z těch šlechticů, tak byl Kunz Kaufmanku. On bohužel na to své angažmá neslavně doplatil, protože ten, pod kterým vlastně sloužil, tak nejen, že ho nevykoupil z jeho zajetí, ale ještě mu navíc konfiskoval veškeré jeho majetky, takže mu nezbylo nic jiného, než se chýlit do Čech, kde si koupil právě hrad Jizeří. Ale na tu svoji potupu nezapomněl a naopak přichystal velkolepou odvetu. V roce 1455 tak vytrhnul se svými zbrojenci do Altenburgu, kde zajal syny kurfiřta Friedricha II. A s těmi dvěma mladými synky pak uháněl na Jezeří, protože měl v úmyslu posléze za ně žádat velmi tučné výkupné. To se mu ale nezdařilo, byl zajat a následně i v Altenburgu připraven o hlavu. Bohužel shodou okolností, že i jeden z těch dalších rodů, který pak to Jezeří vlastnil, a to Hochhauserové, tak měli osud, který byl v mnoha ohledech osudu Kunze z Kaufmanka podobný.
nejznačnější památkou na ten rod Hochhauserů je právě tady ta deska nad vstupem, kde si můžeme povšimnout jména Mikuláše Hochhausera letopočtu 1549. To je vlastně doba, kdy on zahájil velkolepou renesanční přestavbu toho sídla. A ta paradoxní dějinná situace, která se opakuje, tak je v tom, že oni vlastně během stavovského povstání tak se postavili na tu nesprávnou stranu a po bitvě na Bílé hoře tak byli z Čech vyhnáni. Na to upomíná i druhá část toho textu, který je vedle toho hauserovského znaku. Tu tam v roce 1696 nechal dopsat jeden z Lobkoviců a v tom textu je napsaný: O člověče, pomni, kde je pán i jeho rod. A to se vlastně vztahuje k tomu zániku, že jo, té vazby Hochhauserů k tomuto sídlu. Tak středověkou historii Jezeří jsme již poznali. Ta novodobá je neméně zajímavá. O ní nám bude povídat osoba nejpovolanější, místní kastelánka Hanka Krejčová. Tak samozřejmě vývoj se na Jezeří nezastavil, to bychom tady nebyli, ale vývoj samotného hradu pak pokračoval obdobím renesance přestavbou na renesanční zámek a zámek pak čekalo ještě několik přestaveb, raně barokní, která byla snad nejpozoruhodnější, a vrcholně barokní, jejíž podoba se nám dochovala až do dneška, do současnosti. Jezeří je vůbec podivuhodné v tom, že ono sobě skrývá, je to takové 3-4 v jednom, jak říkám návštěvníkům, protože od toho hradu přes tajemné nebo magické renesanční období až přes 19. století, to, co vlastně návštěvníci zámku nejvíce očekávají, to znamená vybavení šlechtických sídel v období 19. století. Na Jezeří se opravdu našly relikviáře. Ten nejstarší, co se zde našel, profesor Ve Štek v roce 1936, tady objevil relikviář, který má název Bysta neznámé světice, protože se zatím nepodařilo určit, o jakou podobu se jedná, a pochází ze 14. století z období Karla IV. A v Čechách jsou pouze 3 tyto bysty podobného stylu, takže je to úžasné, že tady opravdu relikviář z období Karla IV. Se našel na Jezeří a on nás reprezentoval i v Americe na výstavě z období Karla IV. A další taková zajímavost je relikviář, který byl na Jezeří uchováván už za raných Lobkoviců a byla to relikvie nejcennější, jedna z nejcennějších, kterou se může koupit Karlštejn například. A byl to trn z trnové koruny, opravdu se podařilo zjistit, že byl ověřený, že dostal certifikát, a kromě toho trnu ještě dřevo z kříže Ježíše Krista. Takže my jsme na tom trošku jak ten Karlštejn, že? Když jsme u Karlštejna, tak je také zajímavé, že datace Jezeří se uvádí oficiálně 1365. A vysvěcení kaple svatého kříže na Karlštejně má stejné datum, tak jenom taková trošku paralela. Jezeří už zná opravdu celá republika a já když jsem začínala v 96., tak nikdo netušil, že takový objekt tady je. A teď je velice příjemné slyšet kamkoliv zajedu, takže samozřejmě i v souvislosti s problematikou územních limitů Horním Jiřetínem, tak už široké veřejnosti Jezeří je povědomé a každým rokem ho navštěví více a víc lidí. Já si myslím, protože já jsem takový trochu mystik, který mě zná, že já hledám ty souvislosti, tak já věřím tomu, že ostatky nebo trn z trnové koruny tady je, že se najde, až přijde ta příhodná doba, když si budeme opravdu jistí. Ještě není, protože by nám ho třeba sebrali, ale v pravou dobu, v pravý čas naplní se osud a to Jezeří se určitě dočká. Tak myslím, že hrad Jezeří jsme si užili a kam se podíváme příště, Siky? Tak příště bychom se mohli podívat na 2 malé hrádky na hranicích v Brandově a v Českém Jiřetíně.